Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na ty studenty většinou nenáviděné Ruchovce a Lumírovce. Upozorňuji, já se specializuju na českou literaturu především meziválečnou a 19. století není moje silná stránka, takže je možné, že řeknu nějaký nesmysl. Pokud mě sledují nějaký učitelé češtiny, máte možnost mě opravit v komentářích a pro všechny studenty a středoškoláky není dobré mi důvěřovat bezmezně, ok? Takže pokusím se opět o nějaký historický kontext. Vlastně v 60. letech 19. století v Rakousku-Uhersku Češi už měli svoji pozici jako národ. Češi mluvili česky, psali se české mluvnice, české dějiny českých zemí a díky Máchovi, Erbenovi, Boženi Němcové jsme měli literaturu, která už byla na evropské úrovni. Pořád ještě pokulhávala za zbytkem Evropy. Jo, my jsme se dokázali skutečně srovnat se zbytkem světa. Prvním stupněm k tomu byl Otokar Březina na konci 19. století, ale skutečně na světovou úroveň se česká literatura podle mě dostala až ve 20. letech 20. století. Nejprve díky české avantgardě a díky básníkům, kteří z ní vzešli. Jo. Ale na politické úrovni to bylo s českým národem horší. Pořád ještě jsme byli jenom takovou trpěnou nedůležitou součástí Rakousko-Uherska a už existovaly české politické strany, ale nejdůležitější český politik v té době, František Ladislav Rieger, on v římském sněmu prosazoval tu takzvanou taktiku pasivní rezistence, což znamenalo, že se čeští poslanci zkrátka neúčastnili jednání. Nejsem zdaleka odborník na politiku, ale tuším, že názor současný je ten, že to byla chybná politika. Že by bylo lepší, kdyby zkrátka tenkrát Rieger a spol se snažili nějak v tom říšském sněmu pracovat. A zároveň v roce 1867 Rakousko-Uhersko prohrálo válku s Pruskem a jednak došlo k takzvanému dualismu. To znamenalo, že se rozdělila říše na Rakousko a Uhersko a jednak vyšla takzvaná prosincová ústava, nebo vešla v platnost, je lepší termín, která už zaručovala všechny možné svobody občanské. Svobodu vyznání, svobodu slova, svobodu shromažďování. A tohle opět díky tomu česká kultura se mohla daleko snáze rozvíjet. Bylo možné zcela legálně zakládat různé spisovatelské i jiné umělecké organizace, časopisy. Ne, že by to nebylo možné předtím, ale teď to bylo snazší. A celkově ten český kulturní život začal rozkvétat. Že důkazem toho je samozřejmě vznik Národního divadla v Praze. A taky v 80. letech došlo k rozdělení Pražské univerzity na dvě sekce, na pražskou a německou. A v téhle době začali do Prahy přicházet ti nejlepší vědci, kteří tenkrát byli k dispozici. Mimo jiné třeba z Vídně přišel Tomáš Garrigue Masaryk. Takže i české vzdělání se začalo dostávat na evropskou úroveň. No a v těchto divokých letech, řekněme v 60., 70., 80. letech 19. století, si samozřejmě začínalo hledat místo jednak v Rakousko-Uhersku, ale taky v Evropě a ve světě i česká literatura. Už jsme neměli jenom nějaké výjimečné individuality, jako byl Mácha, jako byla Němcová, ale spisovatelé a jiní umělci se začali sdružovat a diskutovat o tom, jakými směry by se měla česká literatura ubírat. Tenkrát ještě ta situace samozřejmě nebyla tak heterogenní, jako třeba v těch 20. letech 20. století. Neexistovala samostatně literatura katolická, komunistická, socialistická, ale existovaly tedy dvě hlavní tendence, nebo proudy. A tyhle dva hlavní proudy myšlení o české literatuře nebo názorové proudy označujeme, nebo jsme si zvykli označovat jako skupiny Ruchovci a Lumírovci. Skupina Ruchovců reprezentuje tu tendenci, která byla spíš národní, nacionalistická, zaměřená jednak na, řekněme, na český národ, na dějiny české literatury i českých zemí, ale taky byla hodně orientovaná, řekněme, panslavisticky, jo. Snažila se pracovat na spojení slovanských národů. Samozřejmě ne, že bychom se měli integrovat do jednoho státu, ale jednalo se tam o nějakou spolupráci bližší mezi Slovany. A pak byla ta skupina takzvaných Lumírovců a ta zastávala tendenci kosmopolitní. Kosmopolitní to znamenalo, když to řeknu velice zjednodušeně, že oni říkali, že se nemáme izolovat,
nemáme se fixovat jenom na ty naše české národní dějiny, na husity a na Bibli Kralickou, ale že se zkrátka máme stát součástí vývoje evropské kultury. Jo? Že se máme snažit integrovat do Evropy, do jejich dějin, a že nemáme se snažit českou literaturu nějak uměle zbavovat zahraničních vlivů. Ti ruchovci se nás snažili bránit především před vlivy německými, ale Lumírovci naopak říkali, že máme hledat inspiraci v zahraničí. Přirozeně především se orientovali na Francii. Ty názvy pro ty skupiny, ruchovci a Lumírovci, vznikly podle tiskovin. Ruch, to byl almanach, který vyšel, ovšem vyšel jenom jednou, a potom jejich tribuna hlavní časopisecká byl časopis Osvěta. Ten začal vycházet, myslím, v roce 1871. A Lumírovci, ti se jmenují podle časopisu Lumír. Mimochodem, odbočka k jazykovědě nebo spíš k pravopisu, dejte si pozor, Ruchovci a Lumírovci se píšou s malým R a s malým R. Jedna z velice častých pravopisných chyb. Jak jsem říkal, nechci pracovat s nějakými škatulkami a nechci mluvit o nějakém pevně stanoveném ohraničení těch skupin. Ono úplně na začátku formování těchto skupin, ještě v těch 60. letech 19. století, tam se nedalo jako příliš rozlišit, kdo je kdo. Tyhle debaty, národní versus kosmopolitní, byly součástí především až 70. a 80. let 19. století. A taky vy nemůžete vždycky vzít jednoho autora a říct, to byl Ruchovec. Nebo vzít jednoho autora a říct, to byl Lumírovec. Jo, to byly tendence a ti autoři neměli všichni stejný názor v rámci jedné skupiny a samozřejmě neměli stejné názory celý svůj život. K Ruchovcům obvykle se řadí Svatopluk Čech a Eliška Krásnohorská. U Elišky Krásnohorské tam můžeme říct, že ona byla takový ten echtovní Ruchovec. Ona v časopisech velice často polemizovala s těmi kosmopolitními názory Lumírovců. Zaměřovala se především na dějiny českých zemí, když sama psala, věnovala se spíše nějaké přírodní lirice. U Elišky Krásnohorské její básnická tvorba, řekl bych, že už ji trošku spláchnul čas a že dneska už ji čtou spíše jenom studenti bohemistiky nebo nějaký skuteční nadšenci. U ní spíše stojí za zmínku to, že jednak psala libreta k operám, ale především ona se angažovala občansky. Eliška Krásnohorská se celkem výrazně zasadila o emancipaci ženskou. A co se týče Svatopluka Čecha, opět, on tak nějak naplňuje tu definici Ruchovců. Jo, jeho díla se hodně zabývala tématy z dějin českých zemí. Jo, především husitstvím. Husitství v 19. století bylo velké téma. Díky Jeráskovi se přelilo i do 20. století a dodnes se že diskutuje nad tím, jestli husiti byli hrdinové, anebo jestli to byli jenom banditi, kteří způsobili vlastně kulturní kolaps v Českém království. A zároveň taky Čech píše i humorné prózy, že znáte všichni ze školy ty výlety pana Broučka. Ale zabývá se i tématy širšími. Jednak opět tím tématem spolupráce slovanských národů, ale i dějinami evropských zemí, včetně Francie. Co se týče Lumírovců, tak tam opět jako dva hlavní zástupci se uvádějí samozřejmě Jaroslav Vrchlický a taky Julius Zeyer. Opět u Vrchlického, podobně jako u Krásnohorské, tam můžeme říct, ano, řekněme, byl to Lumírovec. To znamená, byl velice ovlivněný zahraničím, především Francií. V díle o Baudelaireovi jsem mluvil o tom takzvaném parnasismu. To byla ta poezie, která se snažila o naprostou formální dokonalost. Snažila se být především krásná, jakkoliv vágně tenhle termín zní. A Vrchlický, řekněme, tvořil v tomhle parnasistním duchu především a inspiroval se především ve Francii. Zároveň přispěl, řekněme, té emancipaci české literatury tím, že překládal všechny možné významné světové autory. A obecně u Vrchlického pochybuju, že existuje nějaký učitel češtiny, který zná všechna jeho díla. On byl víceméně grafoman, napsal stovky děl a přeložil. Opět já samozřejmě mám přečtený jenom zlomek jeho děl, ale vědci literární, kteří se zabývají jeho dílem, když to shrnu trošku lakonicky, tak oni řeknou, že strašná spousta toho, co napsal, nestojí za nic, ale mezi tím jsou naprosté skvosty. U Julia Zéra tam už je to komplikovanější, kam ho zařadit. Řekněme názorově
bylo to Lumírovec. A co se týče jeho tvorby, tak to byla Julius Zeyer byl osobnost sama o sobě. Jednak hodně opět čerpal z tradic starší evropské literatury. Moje nejoblíbenější Zeyerovo dílo, i když asi to bude znít divně lidem, kteří Zeyera znají, je román o věrném přátelství Amise a Amila, což je vlastně taková parafráze starého francouzského rytířského románu, rytířského příběhu. Ale je to strašně zábavná četba, dobrodružná, literárně kvalitní. Ale kromě toho psal Zeyer i všechny možné další žánry a styly. Věnoval se i psaní dramat, věnoval se otázkám sociálním, národním, ale i duchovním. Česká katolická literatura 20. století. Čep, Fučík, Zahradníček. Ti všichni se k Zeyerovi hlásili jako k jakémusi, ne snad úplně zakladateli, ale k významnému předchůdci české katolické nebo křesťanské literární tvorby. No a z těch opravdu významných spisovatelů téhle doby nám zbývá Josef Václav Sládek. Protože ten začínal jako ruchovec. Psal především poezii vycházející z té české národní a lidové tradice, ale potom, myslím, že to byl rok 1877, řekněme přestoupil, když to řeknu sportovní terminologií, a stal se šéfredaktorem časopisu Lumír. Ale opět tady je to komplikované. Řekněme, on názorově byl bližší tomu hnutí Lumírovců. Opět překládal zahraniční autory. Jo. Sládek patřil k prvním nebo k nejvýznamnějším překladatelům Shakespeara v 19. století. Řekl jsem prvním, rozhodně ne prvním, ale k významným. Jeho tvorba opět po tomhle, řekněme, přestupu k Lumírovcům. On zkrátka Sládek zůstal Sládkem a ne snad, že by úplně změnil styl a začal psát parnasistně jako Vrchlický. Pořád ještě v jeho tvorbě jsou velice patrné vlivy té národní lidové poezie. Jo. Takže co se snažím říct, tohle rozdělení na ruchovce a Lumírovce se týká spíš názorů a ani to není nějak pevné. Řekněme, máme tady Krásnohorskou, která byla po všech směrech ruchovec. Nevím, jestli existuje ženský tvar ruchovkyně, to je jedno. A máme Vrchlického, který alespoň ideově naplňoval programu Lumírovců a jeho tvorba formálně odpovídala tomu francouzskému parnasismu. Ale to je všechno. Jo. Takže ruchovci a Lumírovci jsou škatulky. Pamatujte si to, že ruchovci byli orientovaní spíše nacionálně a slovansky. Lumírovci, těm šlo o nějakou tu, o ten kosmopolitismus, o integraci české literatury do Evropy. Ale zároveň mějte vždycky na paměti, že tohle jsou jenom uměle vytvořené kategorie. Takže tohle jenom ve stručnosti. Doufám, že jsem vám pomohl tak nějak pochopit, k čemu vlastně tyhle dva termíny jsou, respektive nejsou. Těmi termíny myslím ruchovci a Lumírovci. A příště se nebudeme vracet do 20. století, ale uděláme si takový malý speciál, protože já bych se chtěl trošku podrobněji podívat na to, co je to ta věčně nepochopená metonymie. Bude to díl trošku odbornější a bude vycházet vlastně ze vztahu mezi medicínou a lingvistikou. Podíváme se na nemoc, které se říká afázie, a prostřednictvím toho se vám pokusím ukázat a snad už definitivně vysvětlit to, že metonymie není přirovnání na základě vnitřní podobnosti, ale že to je něco mnohem víc vzrušujícího a zajímavého.